Ahoj, po delší době jsem tady s unboxing videem. Proč po delší době? Protože jsem si zakázala nakupovat ve velkým. Omezila jsem své nákupy, no ale čas od času člověk prostě potřebuje doplnit zásoby a tak vám ukážu, co mi dneska přišlo ze Scrap Artu. Embosovací prášek, bílý, je úplně výborný tenhle ten od Stamp & Dose. Když zrovna u nás na trhu není wow prášek, tak tenhle ten Stamp & Dose je parádní. Deco Art barvičky miluju, jsou úžasný. A tak tady mám tyhle ty dvě, Rose Gold a Šampáň, a jsem na ně zvědavá, už se těším na jelly printing. Tahle ta věc, to je razítkovací pěna od Simona Harleyho. To se nahřeje horkou vzdušnou pistolí, otiskne do nějakého vzoru, popatla ingoustem a razítkujete tím. Pak se to zase zahřeje a ono se to vyrovná. Parádní, zkusím udělat video, snad mi zbyde čas. Dokonalá věc. Pasta od Prima Marketingu, tahle dělá bílý krakelování. Takhle to vypadá. Je to teda těžký. A pak tady mám tuhle novinku od Distressu, průhlednou texturovací pastu. Jsem na ní zvíravá. Tahle, myslím, že by neměla být krakelovací, ne, jenom průhledná. Samozřejmě na ty moje malý junk journaly kroužky. A pak tady mám takovou hračku. Já mám ráda ty různé nůžky s těmi zubatými kraji a tenhle ten dělá takovýhle. Stojí to pár korun a je s tím fakt velká legrace. A Fiskars, to je moje oblíbená značka, mám od nich řezačky a jsou úplně skvělý. Ráda. Pak tady mám Mixed Carton Blocks a to jsou různý vícegramážní papíry na Mixed Media. Ale, hele, konečně jsem si pořídila novou podložku. Tady mám zrovna rozdělaný nějaký projekt, takhle vyblítě vypadá podložka asi po 8 letech. Tadle byla od Rangera a tadle je Spectrum Noir. Je to úplně to samé, jenom mi teda trošičku vadí, že se mi tam bude odrážet to moje světlo, co mám tady nad stolem. Tady se už tolik neodráželo, ale no, bude to vypadat lépe, ta moje videa. Tak jo, tak tohle je můj malý nákup ze Scrap Artu. Link do obchodu máte pod videem. Mějte se fajn.